Dobrý večer, dámy a pánové, tak se mi stal takový lapsus. Já jsem měl uvádět anketu Svatba roku Karlovarského kraje a nějak jsem si to popletl a ona je to prý anketa Stavba roku Karlovarského kraje. Tak se moc omlouvám, co s tím? No, tak jediná varianta, že bych odložil svůj mobilní telefon a pokud by se mi dostal do rukou scénář vašeho dnešního večera, tak bychom to třeba zkusili s tím dnešním gala večerem v rámci Stavby Karlovarského kraje 2011. Dobrý večer. Vítězem této kategorie 11. ročníku soutěže se stává stavba číslo 13, Pěší zóna Cheb, přihlašovatelem je město Cheb. Srdečně blahopřejeme. Teď tedy vítězný projekt ve vyhlašované kategorii projekt číslo 2 revitalizace císařských lázní Karlovy Vary, přihlašovatelem akciová společnost Intar. Srdečné gratulace! Karlovarský kraj se chce zaměřit na podporu, ať už ekonomickou, kulturní i sociální v této suboblasti Karlovarska. A to je také důvodem, proč se pan hejtman rozhodl udělit právě cenu tomuto projektu z těch 22 nominovaných. Cenu tedy získává stavba číslo 7, přístavba víceúčelového sálu Základní umělecké školy Karlovarsko, jak už zaznělo. A přihlašovatelem Základní umělecká škola Karlovarsko. Gratulujeme. Já doplním, že cenu primátora města Karlovy Vary za rok 2010 v rámci 11. ročníku soutěže získává stavba číslo 10, parkovací dům Arch 93. A ještě na doplnění přihlašovatelem je společnost s ručením omezeným Arch 93. Gratulujeme! Tátele, hlasovalo celkem 8540 lidí. Takže dámy a pánové, stavba získala 428 hlasů a tu cenu převezme zástupce stavby číslo 2, památkový objekt využívaný pro přechodné ubytování s jednou ubytovací jednotkou v Lokti. Přihlašovatelem byl pan Milan Štěpánek. Srdečně blahopřejeme. A pro nejúspěšnější projekt hlasovali lidé, kteří si vyhledali projekt číslo 3, Central Park Karlovy Vary. Přihlašovatelem je společnost Gamma Property, akciová společnost, člen skupiny Warship. 1297 hlasů. Srdečně blahopřejeme. Tento projekt je hodně velký a hodně dlouhodobý a takové projekty nevznikají snadno, ale my se těšíme na to, že v Karlových Varech bude moc působit, bude moc spolupracovat a bude moc vytvářet něco, co přinese Karlovým Varům něco pěkného a dobrého. Děkujeme za vaši podporu a těšíme se na to následující. Co se ohrožení památek týče, a já už teď mohu prozradit,
že pro jednu z těch památek, aby jí byla podána aktuálně pomocná ruka, hlasovalo 2089 hlasujících a tou památkou jsou Lázně Kyselka. Vážení a milí, vítěznou osobností stavitelství Karlovarského kraje se stává pan Jaromír Pešek.